Chciałem z Mubalgorem. Tak, ja nie mógł. Tak, po 10 ke mnie na retro. Na retro, Little Caprice. Nie. Widzicie jego bookmark? Normalnie v naší to je C5X. No nevidíme, no nevidíme. Ale já ho nevidím, ale jestli ho někdo vidí. A už ho vidím, už ho vidím. Jdu tam, jdu tam, jdu tam. Jdu tam, poskočím vám to a uvidíme. Bratr, máš už na záchodě. Ne. A Mac Bambira mi hoď na to. Tam šítový. Kde máš štítový? Já budu bustej štítový. Mají venku droní. Ve čtyřce, jo? A na Pravou, druhé pravou straně perla. je Balgor. Na druhé straně čeká Balgor. A A na skenu? skenu je Typhon Fleet a rapír. Plus kapsle. Ve velký systém. Jako my to musíme předredovat jinak, jako nemám šanci. Ne? Systém je obrovský, 30 na každou stranu, 60 průměr. A je tady spousta signatur. Letím na checkpoint a můžu vzít buď Dreda nebo Bala. No já to tady prolítnu ještě fofrem. Naštěstí mám drony. Mohu taky vzít Bala? Jako z toho nebude fight, oni vám proskočí. Cokoliv dostanete dolů shieldu, armoru, tak vám proskočí. V systému nic není, kromě toho, co jsem hlásil. Takže jsou odklouklí. To je jedno, my můžeme vytlačit, no. Aspoň tak. Aspoň to za sebou zavřou. To by musel někdo fakt šikovně bumpnout třeba tu chimeru. Ale na to tam mají Windyho, takže my. Ne, tak to vyzkoušíme, já tam vás. Ty tam ještě nejseš? Počkej, ty vole, ty No, nejde vůbec. nejsem, že jo. Tak abych vám dal trochu času, abyste mohli to. Mohli Já se myslím, že vykecat už tam trošku. smažíš, Pepík už je vrve. Můžete někdo vzít Nestora? Si nějakýho máme, klidně. A nebo jestli někdo vezmete bale, tak já vezmu Nestora. Kamen bálo. Okej. Okay. Zapomeňte, že do čeho si sednete, tak si to pak zaplatíte, až to ztratíte. No, no. Posranej Balgor mě vepnul a vynutoval, co mám dělat. Co mám dělat, co mám dělat. Teď se soustředí na mě, hele. Warpim. Napište někdo na handout, já už jsem napsal na TS-ko. Já už sedím u mnoha se bambi. To je dobře, to je nuté, aspoň ho konečně použiješ. Poprvé naposled. Naloguju nutá, vole, a vapnu to mají s nidem. A babi, kolik, na kolik si tam barpil? Ten spadne no, do dá se na kuchyně. 30, ale To má tam je úplně bublina, jedno. takže to je otázka, kam Takže budeš na dopadne. 20. Počkej, možná na 30. Dobré, barpím za tebou. Řekněte, až budete tam chtít káru. Myslím, že dneska ty malky budeme Až muset tam jít, skočím, až tam skočím z káru, tak oni utečou, takže... No tak pohledi už. To ne, to musí počkat, počkej, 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 nejdřív, nejdřív já. To je fakt, že už... Já jsem na cestě už, ale. Tam letí s tím, balem? Máme ty gardiany nebo nemáme? Nejsou potřeba, tam je kára. Já jsem měl něco tam jenom kára. En bude tam. Není tam, ale nachystaná. Jo, takhle. Bude tam teprve. Co mám zjít, děcka? Tak už jsem tady. A ve skladu zůstáváme pod dílem? Ne, musíte PvP jedno. Už je to jedno, kde. Už je to jedno.
jo, okay, okay. Okay, tak můžete pojem. Bambi, mluv. No nic, lokuju je. Zatím se nic neděje. Kul je tady s Pilgrimem. Pilgrim pryč. Koho lokuješ? Chimera, Skorpion. A na koho můžu letět teda, nebo co? Kdyby zletěl na ten zemlou. Až tam buk má. Počkáme, že Bambi to trošku naštve. Ale já jsem už tak chystaný v Balgurnu. Ale ty o ten půl by měl zmizet. Já jsem nachystaný v Harbikově nejvyšší. Ty vole! Škorpíka jsem dal. Dobře. Ty zostřelil, zostřelil. Ještě poda, ještě poda. Ty vole, dvě rány a byl v prdeli. AFK. Tak to jim taky musí teoreticky stačit na zavření. Škrit, mluví FC. To kde by se proskočili díru jachtama? Nebo jim skočili? Ne. Pojďte bumpovat tu chimeru, dělejte. Já warpím na díru, warpím na díru, warpím na díru. Budem vám potřebovat káru, ať je Valainu. Já jsem Valainu. Připravený, že budu warpit na Bambida. Balgorny u nás. Můžeš, no. Jo, Balgorn půjde pod tom Nidovi, ale jsem Bartým ve svým Balgornu. Bambitko a s Bambidem? Bambitka. Já letím na tebe. Počkej, Bambitka. Aha. A musím taky letět s Balgornem? Zkus tam snipenout toho Bála, jo. Zkuste. Já po něm jdu. Bumpovat to? Indikátor nebo tu chybu? Já přistanu na gridu, vysaju ho, možná nebudem mít rezisty. Mám to, ale moc blízko už mě. Mám letět s tou károu už, nebo ne? Ne, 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 vydrž, vydrž. Tajfun od nich? Z toho Windyho tady. Snajte toho Windyho. On je úplně mimo. Windy, Windy, Windy. Kára na gry. Bambi, ne, ty jsi tam s jakým charem? Potřebujeme loky, potřebujeme loky. Vyhnám žitě na Windyho, potřebujeme loky. Máte to ve fitě. Kára na gry, kára na gry. Letím. Je to daleko. 12 AU. 13. Legion. Díra padla. Jsou zavřený, jsou zavřený. Díra padla. Všechno na grid, všechno na grid. Naglfar, je tu Naglfar. Naglfar jejich. Tak všichni, kluci, šup. Nute, warpil to tam všechno, pod tlakem. Já už letím. Pojďte, pojďte. A někdo to, máme bublu, pika, můžeš vzít bublu? Na hulu? Já už letím. A mlge tam bubli nalili, ještě jednou zavřený. Hýbejte se, hýbejte se, hýbejte se. Lino, šefuj to, ticho buďte. Ticho buď. Držbu. Lilo, je to na tobě. Lilo potřebuje kap a armor. Už skoro primárka dopadám. Je pro všechny ten Balgorn. Pro prosím, všechny Balgorn. Broadcast, jo? Ty broadcast koho? Mám. Mami, koho střílíme? No nagla. Kilk potřebuje, kilk okay. Potřebuje. Repy. Potřebuje repy. A kap. Dopadám, brzdím. Smartkovací BSko, vedle nás je smartkovací BSko. Tajfun je smartkovací, kluc. Je moc blízko kap, mě, kap, kap, dej mi kap, dej mi kap. Co mám vzít a kam letět? Primárka je ten Balgorn. Cepit X. Toho, to jestli by někdo vzal toho, no toho refitovacího bílýho zmrda. Já jsem vedle tebe. Jo, OK. Jo. Potřebujeme bubliny, bubliny, bubliny. Potřebujeme zabublit Nagla. Co střílíme? Ten Typhoon nás drtí. Střílíme Bála, primárka je Bál. Daru Sosa toho Typhoona. Já ho drtím, já ho pohoduji. Já neutuju Balgorna, ostatní neutujte Nagla. OK. Pak switchneme neuty do Chimery, ale musí padnout Balgorn třeba. Ugus, já můžu přiletět s Lokim, chytneš si mě, ale nebudu ho moc sledovat. Jo, chytnu. Tak warpím. Máme tady Loki? Všechny... Letím s webem. Všechny weby na Balgorna. A já mám dva weby na něj. Zkuste ho snipenout s Kari těma dreadama. Sosa jim měl. Střílíme na glas. Ne, střílíte Balgorna. Střílím okay. Balgorna. A hlavně si to rozděl, tak vám nikdo neuteče. No hlavně už to předěli. Po Bále netrfím, teď je 3 km ode mě, sorry.
Kusy, chytneš se snoupra a šifrovat je. Ano, ano, všichni si všechny, klidu. Tak jo, pro ten mobil nebyl depot venku, ticho, jo, to už někdo zrušil. Pokusí jsem tu, webuju dlouho. Do mě, jo, do kologyně, jo. Prodredy, primárka, Nagl. Nagl střílí po mně, jo? Prodredy, všechny primárka, Nagl. A co se mě, jo? Vemu si drogu. Jasné. Zaťte toho Nagla. Z5X. No, můžete někdo zabublit toho Nagla? V případě mu dát point. Nebo kapit, ty vole. Já mám na něj skrém, na to Naglovi. Všechny neuky chiméra, všechny neuky chiméra. No to možná budeme potřebovat tu druhou káru. Já jsem tu s Lokim. Kuro. No, tak můžeš odpadit, pryč? Můžeš běžet k rydu, běž. Mám co druhou káru? Nebo tu ustojíš to? Mohoši, musíte vysosat jednu... Vindikátor zdrhá, kluci, vindikátor utíká. Indikátor vyletěl z bubliny. Všechny neuty chiméra. Neuty chiméra. Indikátor je venku. No, tady nějaký loky. Já mám lokyho. Michael Slow, vební toho Windyho. A pointního. Nezabijte toho devotera, on drží úplně cool u nás. Peska půl. Taky ve skapu. Dobrý. Prosím ten kapík jenom jednou, jo? Dávajte. Jo, ok, se. Typhoon se vrátil mezi nás. Super, já nepotřebuju. Brdí, jak je na tom ten Nagl? Už je v armoru. Už umře. Já jsem v klidu úplně, jo? Už je. Ok. Dobrý. Akorát mám plný grid, jo? Nikdo nelítejte. Windy, chyťte Typhoona, je vedle díry. Lord Nude, chytni ho. Ne, já nemám skrém, já tam mám jenom weby. Můžu ho zastavit, ale nemám ho jak to. Pak tu chiméru Bambi nebo koho? Bacha smartku, jo? Slovo drží Typhoona. Dobrá práce. Okay. Můžete odsnipovat toho Funa? Olokuju ho. Sedněte hned si kapsle. Už nejdou po logině. Už to vzdali. Krchové, lutni ho. Nadskočil hajdu do logu. Drž se bála. Bála drží. Může dostat Lilu kap. Já otočím akorát otočku. Balgorn, potom Devouter. Zkuste někdo vyprobit toho Windyho. Že to toho bále někdo žduchnou dál? Do něho nemůžu trefit. Jo, počkej. Na hrozně blízko, tyva. Ne, já si dělám prcel. To je otázka času. No jasné, už dostal. Zkazuju bublu. Máme naši bublu? Jo, tyka. Ten někde Wouter pořád drží bublu, nebo to je naše bubla? To je naše prej. Můžeš osmartkovat ty drony? Vy je máte venku, ne? Tady je hromada našich dronů totiž. Tak schovte naše drony a tady osmartkuje ty. Hej, jako on tankuje. Bacha, smartkuju. Dobře, tak ještě ne. Ale mohli byste někdo zalebovat toho Balgorna? Já mám na něm 5 webů. Jo, už mě vysává, už dobu plná. Já už mám na něj plný rek na ruku. Doky tak za chod. Já taky, jsem dal na něj nouty. Ale tak všichni, kdo jste na gridu, tak se starejte o toho dála. Musí jít dolů, ne? Já nevím, je snad ECMka. Vy ho netrefíte, tak ho počká, já zkusím ho. Jo, on to vrátí. Utíká Devoutr, můžeme někdo pointnout Devoutra. Už je daleko. Tak já ho zkusím smáhnout teda. Ale tyka, je mimo bublinu. To on nemá šanci, on už je venku.
No, zkusím bumper. Jo, on je schválně, ono letěl mezi nás. Ty lodě jsou někde u nás. Brutex Navy, Astrid, běž potom Devoutrovi. Overheatní mikro. A opatrně, máš jeden cyklus, to potom ti to zhoří. Jel to dobře. Já, hele, já odletím to. To. Já od něj odletím a pak už žuchnu. Tak chou, jde asi po Devoutrovi už. Webscram, Dobré. Tak ho pěcněte. Nečekáme. Jak jsme na tom se statikou? Otáčím se na toho bala. Je zawebovaný dobrý, tak vydržte. Jo, snakujte toho Devoutra, jestli můžete. Zkouším pořád na Pikachu a dávat repy, ty vole. To nemá to nejde. Nejde. Hele, Dredík. Lestrak. Devoutr, Dredík Devoutra, odsnajpujte Devoutra. Já furt rychle. Netrakuju ho. Takže si daleko, jo? No letí 200 a od vás, měl bys. A dal se v destrakt. Půjděte z cesty. Letí na bala. Z cesty. Na stranu. Ještě můžu zkusit, kolik ten Devoutr letí. Ten Devoutr letí... Klid, on už drží. 140, já z cesty. Overheatnout ten mikro. A chytit webby. Zásah. Já mám dva webby a skrema. Letí 500. Pěš. Valgon dostal ránu, tak teď ho trefte. Ale píchat pal a odsnajpujte toho Devoutra. Já letím na toho Devoutra. No jasně, já myslím. Bál, ty bál. Můžu poprosit ještě o kap? Jasný. Pouštím. Tak jen potom dej, prosím kap. A valím na toho Devoutra. Můžete někdo vyhodit kombatky a najít toho Windyho. Vindikátor, no já pak si přesednu. Ale teď boostu. Počkejte s ním, jestli ho drží krchy, tak počkejte, že se tam přesune pěka s bublou. Na nic nečekejte, on má dvě minuty self-destruct. Pál to na něco, tak on to jedno, on umře, tak umře. Dobrý, já jdu přelogovat a jdu hledat Windy. Pínám boosty. A co jsme vlastně zabili? No dost, počkej ještě chvíli. Dobře piká, školy. Ty vole. No, jsme to nestihli. No to nevadí, jste podepsaný, to se počítá, nebojte. Co jste kapsli? Drží nestřílejte ne, to, nestřílejte, já jsem si chtěl střelit z mojho sem do kapsle, tak nic. A to je zvrhlost. Je, no. Jdu, klidu, hele. Já jsem spálil skrém. Jedno teď. Přefitujte, vemte nějaký, potřebuji nějaký bubli, nějaký malý. A zbytek. Jinak bomby ne teda. To bylo odvážné. Ale dobré. No tak mi bylo jasný, že se nikdo neodvážil. Já letím zpátky na posunátu. Jo, bambi to dobře udělal. Konečně jsem si vystřelil, bambi. Máš u mě 10 isků. S čím jsem vlastně bambit letěl? Já se opravím. Hey,